Hejtmane, dotaz k Vysočina Festu. Na závěr festala ta nešťastná událost, ta nehoda, může mít nějaký vliv na budoucí podporu kraje Vysočina v dalších ročnících Vysočina Festu? Změní to něco? Pokud nedojde k nějakému prokázání nějakého zásadního zavinění, tak nepředpokládám, byla to prostě nešťastná událost, která byla, aspoň tak, jak jsem to načerpal, tak to bylo způsobeno prostě souborem několika věcí, které se úplně nedají asi dopředu odhadnout. Já jsem byl v noci informován hasiči, byl jsem v kontaktu s hasiči celou noc, měl jsem vlastně průběžné informace. Druhý den jsem udržel informace jak od zdravotnické záchranné služby, tak z nemocnice Jihlava. V tuhle chvíli vím, že tam probíhá šetření, zdravotní stav se snad lepší, těch dvou zraněných s tím vážným zraněním, tak doufám, že to všechno bude v pořádku z hlediska zdraví těch lidí a předpokládám, že pořadatel, myslím, že jsem někde četl nějaké vyjádření, že zkrátka už neuvažují o tom, že by takovou podobnou infrastrukturu v podobě toho nafukovacího stanu, právě proto, že se to mohlo stát při souběhu těch nepříjemných okolností, déšť, lidi, kteří se tam chtěli schovat, výpadek elektrického proudu, než to naběhlo, to nafukování, tak si myslím, že už to asi nepoužijí, ale uvidíme, je to v šetření a počkáme na nějaké závěry, jak k tomu přistoupí policie. Já doufám, že snad tam nedošlo k žádnému pochybení ze strany organizátora. No, tak děkuji.